Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a Vog. V další epizodě ze hry Total War. Proč si to ještě rovnou zadám příkaz? Znovu to zadáme, hele, goblinská díla na dvě kola ještě. A budeme útočit, myslím, že jsme udělali všechno minule, co jsme chtěli. Dáme tedy útok. A trpasličí král zdrhá. Trpasličí král zdrhá. Vák dorazil do varenských kopců. A opět máme teda brutální masy na pozoru. Co je tohle z toho? To je vák. Počkej, jak to, že vák nemá podporu ostatních tady, naší hlavní armády a Godrika? Jak to, že má jenom zelenáče dračáka? Zajímavé. Dáme to automaticky vyřešit, tohle nemá cenu bojovat. Výborně, jenom 38, dobili jsme, peněz žádný, doplníme stavy. A vák jde na krále rovnou, ty kráso. Ne, útočí. Agent, špion na našeho Grimgora. To se dozvíme teď. Zelenáč dračák získal dalšího stoupence, ještě se musím podívat na ty stoupence. Ty stoupenci jsou takový zajímavý. Zbroj z postříbrné oceli, zajímavé. Širost nepřátelského hrdiny, kritický neúspěch. Pán Gorazin, krabaté čelo z nepřátelské frakce trpasníci, naprosto selhal. Při pokusu o sabotáž armády, které velí Grimgor, železná kůže v oblasti Varenské kopce údolí krvavé řeky a při pokusu o nepozorovaný ústup byl zraněn. Nice, Grimgore. Grimgor tam seděl u ohniště, opíkal si nějakýho kance a najednou trpajzník kolem něho proběhl. Myslel si, že ho nikdo nevidí, Grimgor se tak rozmáchl a trpajzdik byl na dvě půlky. Tak, furt nájezdy, to je hrozný. Bohové se hněvají, jak to, že se bohové hněvají, teď válčíme, přinášíme oběti. Znamení jsou nepříznivá, musel si udělat něco, co popudilo bohy, jsou ale vrtchaví a mohli by ti časem odpustit, anebo bude třeba si je rychle něčím usmířit. Takže máme dvě možnosti, buď přinést oběť bohů, anebo na ně nakašlat a takať, což udělá, že poslušnost je -3, všechny provincie, na 4 tahy. Jo, ale já se chci podívat, jakou mám poslušnost teďka. Šajt, se nepodívám. A nebo obětovat 1000 zlaťáků, což je v podstatě všechno, co mám, a přinesím to poslušnost. Takať se hněvají bohové. Mně je to jedno. Bacha, nesmíme na pohraniční knížata. Jak je na tom bojovnost? Vák. Hele, Godrika už konečně spojíme se zelenáčem. Jasně, já jsem vůl. Já nemůžu, protože on je še... To je taky na prd, proč nemůžu mít dva hrdiny v armádě, sakra. Do prd. Kinka zelenýho. To mě štve. Kam zdrhl ten trpajzlík? Co Baragvar? Jak má obranu? To jde a to by vák mohl z... To by... Pošleme tam Grimgora. Ty bláho, my to musíme obcházet. Když tam teďka pošlu vák, on tam asi dojde, co? Co kdybych ho tady nechal chvilku sedět? Nebo můžu já to? Nemůžu, přepnout pohled na vák, zrušit cíl pro vák. Jo, to je jenom jako když ho mám, jasně, když mám takhle, tak ne, počkej, jak to? Pošlem ho na barak vára bude. Tak, pošleme tam vák. Minimálně to zraní a pak to dorazíme. Já jsem se chtěl podívat totiž tady na Grimgora. Nemá žádný body schopnosti, ale... Tyhle ty praporce... A to se musím podívat někdy jindy, to teďka nebudeme řešit. Skáza válečníkova, máme jiné zbraně ještě volné. Máme meč zlaté pečeti, skáza válečníkova... Škoda, že se tady nezobrazuje, jak třeba ve WoWku ještě vedle tu věc, kterou mám, abych to mohl porovnat.
Co ono to dělá? Pasivní schopnost zkázává. Jo, jasně, minus 6% zranění způsobené zbraněmi. Aha. Kletba plošná. Jo, to je schopnost, jasně, dobrý. Ne, necháme to být. Skafa krotku, ty jsi šele skafagu. Něco ti dáme, ne? Zbroj spos... Počkej, nemůžeme dát... Ne, Grimgor má Gorkovu zbroj, to je hodně dobrá zbroj. Godrikovi můžeme dát. Magická ochrana. Godrikovi, nebo Namas, nemá Namas? Nebo Dračák? Ho, Dračák má horší zbroj. Tak, meč. Plus 2 útok zblízka, bodu s šelnímu. To by dáme tohle z toho. Tak. Tady nemůžeme. Tady můžeme jezdecké zvíře. Ještě nemá. Ale bod schopnosti má, ale. Má bod schopnosti. Zelenáš dračák. A dračákovi dáme Gork to zprav. Sestovalý. To bude dobrý, protože se bude muset rychleji pohybovat. Paráda. Jedno kolo v goblinní dílně, což nám zaručí lepčejší hroty, jsem dělal, asi jo. Dobrý. Si pak vybereme teda co dál. Jo, ty jsi tady, ty jdeš sem teda, tak běž. Černý krák. Jo, ta poslušnost je tam docela naprt, no. Ta poslušnost je tam docela špatná. V železné skále můžeme stavět, ale nemáme na to samozřejmě peníze, takže to necháme bejt. Uvidíme, vák se přesunul. Ale nezautočil, to je výborné. Krvavá kopí. Chtějí přístup pro vojenské jednotky. Prštějí přístup pro vojenské jednotky. S kým válčej? Upíří hrabata, ty jsou tady, ale. Tady je Silvánie. Tady jsou hrabata. A s trpaslíkama. Tam máte ale přístup. To nepotřebujete mě na to. Proč chtějí? Pánové. Víte, co uděláme? Hele. Šance nízká. Stát se vazalem. To je jak ve Stellaris. Tam budou... oni vlastně nebudou... Bude-li tváří, že do svým zvolené nabídka bude přijetat do tuzmi, pak získá tvou ochranu, ale přijde... Hojčer diplomatické... Jo, to nechci, já chci konfederaci. Oni to určitě nevezmou, ale... Protinabídka. Přidali o 300. Nechci. Je tady jsou. A oni stejně vlezli na moje území, tak... se ptaj. On je v podzemí. Jo, on šel podzemím. No, já jsem vůle, já na to zapomínám, na ty podzemí. Ale... počkej, můžeme teda... Postavení pochodové, postavení průchozí podzemní chodbou, tam ale nedojdeme včas, takže pochodové. Počkej, ale to nebudeme moc zautočit asi, co? To je tak debilní tady místo, normálně. To je fakt pevnost postavená na... Můžeme jít sem, ale... Když dáme podzemní... Jo, tak se tam dostal. Godrik se tam ale nedostane. Dobrý, necháme to takhle. Já tyhle provincie ani jako nějak extrémně nepotřebuju, ani nechci.
Tady ta jeho armáda, jo, on možná žádal, protože ta jeho armáda je na tom blbě. Buď je na tom blbě, protože s někým bojovala, anebo je na tom, a co spíš, tak vypadá, protože jsou všichni tak nějak rovnoměrně zranění, že je na tom blbě z důvodu nízké bojovnosti, takže si to bude chtít vybít. My jsme s nima... Oh, výborně. Počkej, ono se to dělá automaticky. Se to nedělá automaticky, tažná zvířata, možná střeliva, proč... Ale to je všechno na střelivou, já nechci... Proč nemůžu tohle z toho? Lepší špici dáme. My jsme s nima ve válce, že jo? Nejsme s nima ve válce, tak to snad na nás nebudou útočit. Kdyby jo, tak tady máme Skafaga Rodguta, který by mohl něco udělat. Jo, oni se chtějí dostat, jo, oni byli odříznutí, asi tady. Tady je hlavní město trpajzlíků. To nevím, jestli tam dojdeme. Ale asi určitě ne, to tady spíš tady to zabereme celý tohle sto a ať si trpaslíci žijou v té svý hoře tamhle. A pak vezmeme útokem možná tady tyhle sty, anebo se zaměříme na jich a konečně tady sejmeme tohohle parchanta, který už tady kolik let udělá nájezd. Vák? Ono to je označený teda furt, ale to nevadí. Počkej, jo, je to označený? Teď je to asi označený. Nevím, nevadí, dáme, pokračujeme. Tam bude stejně jenom asi obrané vojsko. Král někam zmizel. Konečně! Po dekádě nájezdů. Jo, on to neobléhá to náhodou. On to asi obléhá, ale já tady nemám jak, jakoby zjistit. Já tady hlavně nemám ani jak jako zautočit na něj. Nevím, posuneme je takhle. Fakt netuším, proč nemám možnost zautočit. Možná jako, že to vede ten vák. Jo, teď to zase zmizelo. Tak jako kdyby to odznačil a označil. Spojenci vytáhli proti sídlu vák zeleného košců. Barakvar. Jo, jasně, to je jako, že vák vytáhl. Tak já ovládám vák, ale oni mě... Že by bitva? Oh! Trpajzlík, co to je já, trpajzlík? Oh, sakra, druhý trpajzlík. To není dobré. Vák necháme asi vágem a s Grimgorem půjdeme... se vrátíme. Nepodařilo se splnit, to vím. Jo, víte co? Víte, proč já možná nemůžu útočit? Ne, tím to taky není. Begon. To se pokusíme. Ale Grimgora musíme poslat pryč. Z toho útoku. Oh, tady se postavilo nějaký zešedl skin. Jak zešedl skin. Vágu klesá hodně bojovnost. O jedno ale, to není tak hrozný. Pod 80, to snad stihneme ještě. Dobře, ale proč nemůžu zautočit, to nevím. Skafang zkusí zautočit 300. Útok na jednotky, úkladná vražda, jako má šanci? Minimální. Co tady? Úkladná vražda. Hrdina byl zraněn, šance 25%. 4% na zavraždění. Wow. Co to je? Dlouhovousí? To je nějaká elitní jednotka. Ty kráso.
Nebo je můžeme zpomalit spíš, to bude asi... Můžeme je zpomalit? Útok na jednotky. To šance není moc větší, no jako je, tak půl na půl, víceméně 40 na 60, ale... Tady není možnost jak je zpomalit třeba, no, zkusíme takhle. Neúspěch. Samozřejmě, že neúspěch. Tu naši síť těch agentů a vrahů a všeho, to jsem ještě nějak nevybudoval. Oni jdou na železnou skálu zase, oni si na ní prostě zasedli, na tu železnou skálu. Peníze nemáme, musíme... Jo, zase jdou na železnou skálu. Shit. Já tam nemám moc šancí, jak se ubránit. Kolik on má? Má nějaký kušníky? Nemá kušníky. Zkusíme si zabojovat, udělat aspoň nějaký ztráty. Sice máme šanci úplně minimální, ale... Třeba bychom mohli aspoň nějaký regiment podsuchovat. Toho jich bose těžko sejmeme. Máme nějaký kopec? Tady jsme bojovali už tolikrát, že se divím, že to není poseto mrtvolami. Tak, počkej, a jak to, že nemáme toho vůdce našeho? Sakra. Jo, on je součástí, aha, on je součástí regimentu. Tak to jo. Tak to jo. Tak, dáme je takhle na křídla. Oni nemají žádný ty, oni nemají žádný střelce. Urychlíme to. Máte zapnout palbu podle vlastního uvážení, to je zapnuto. Super. Bitva pokračuje. Co pak máte? Už jenom hudbu Bennyho Hilla. To jsou nejrychlejší trpaslíci v celé historii Warhammeru. O, tohle jsou masakrózní, ty dvou, s těma obouručíma sekerama. Při téhle taktice je v podstatě... Jediná... Jo, oni mají jednoho luď. Sakra, já jsem... Oni mají dva regimenty! Jak to, že jsem si toho nevšiml, že mají dva regimenty? What the hell? Vy mají lepší dostřel než my? Oh shit! Zpět, utíkejte! Oni nás můžou ostřelovat, to je hnus. A ne! To bylo hodně rychlý, no. Ho zabili v akci. Oh shit. Zkuste střílet na ty lučišníky, ať jim je trošku podsucháme. No, ty kušníky. Goblini tady drží dva regimenty. No, v podstatě oni mají, že jo, oni mají přesilu, to je jasný, takže... Ty jejich lučišníci, nebo ty naši lučišníci jim v podstatě nic neudělají. Takže tady není moc velká šance, že bychom něco zvládli. Dva jsme zabili. Nice.
Už tady jde ten trpaslík s tou sekerou, jak už se bojej, goblini. Se jim nedivím teda. No, dobrý, tak. To jsem přehlídl, že mají kušníky nějak. To mi nedošlo. Ach jo. Bez těch kušníků by to byla trošku jinčí záležitost asi, nebo ne, úplně jinčí, no. Tak jinčí by to nebylo, ale možná bychom zabili víc, protože oni by museli přijít k nám a my bychom je mohli chvíli ostřelovat, ale budiš. Tak co zase to zabere, Parchant? Asi to zase zabral, nebo to vyplenil. Hele, oni zdrhají. Ne, oni si jdou zpátky Varenské kopce. Je zajímavý, že ten útok tím vágem mi nedal... dobře. Že ten útok tím vágem mi nedal možnost si vybrat, jestli to chci vyplenit, nebo co, jo? To tam nebylo, to mě trošku... Hele, on to nezabral. On to vyplenil asi, oni potřebují prachy. Oni nemají prachy, on to jenom vyplenil. Což znamená ale, že Grimgor si ho podá. Možná. Generál Ungrim, železná frakce, jasně, vyraboval sídlo. Dobře, vyraboval sídlo, dobře. Grimgore, ty krásu. To je prostě, já vím, že umělá inteligence cheatuje v těle z těch typech her. Oni cheatují už, nejdíč. Protože ví, že já tam nedojdu. On věděl, že může dojít jenom takhle krátce. Ach jo. Já bych ale docela rád zaútočil na tohle, protože mě tady umírá vák. Ještě máme dost kol, jako ještě ho máme na 8 kol, jestli se bude držet. Jo, počkej, tady je 10, což je tady? Počet kol do kapitulace 10. Obléhá sídlo. No, to je to, já nemůžu ovládat. Já nemůžu ovládat to oblíhání. To je jedna věc. Druhá věc, já nevím, jestli jde nějakým způsobem. Protože jediný způsob, jak pohybovat vágem, je, že ho prostě pošlete na nějaký cíl. Když ho pošlu na nějaký cíl, možná bych ho mohl poslat jenom vedle toho cíle. Jo, to by možná šlo. Kdyby ho poslal vedle cíle. Když dáme pochodové, tak tam dojdeme. Že když dáme pochodové, tak nemůžeme zaútočit. To je právě to. No, takový... Hnusná umělá inteligence. On to ví. On to ví prostě, že... Šmejde jeden. Počkej, to mi bude jako každý kolo říkat, že teda jsem poslal vák na... Hlášení zbytev, dobře, vyrabovaná, jasně. Železná skála, tyjo, ta poslušnost, to mi tam vznikne zase spoura. Šita. Můžeme zvednout něčím poslušnost tady? Růst, rychlost doplňování ztrát, nemůžeme zvednout. Já potřebuji postavit druhý. Já na to nemám ale peníze, to je právě. Já nemůžu postavit budovy, protože na to nemám peníze. No, to opravovat nebudeme, hele, na to zapomeňte. To sídlo stejně za chvilku bude pryč asi. Zase útočej, to je úžasný, děkuju. Teď si to vzali zpátky, ne, nebo to kompletně zničili? Vypadá, že si to... Ne? Nevzali si to zpátky. Že by byli spojenci s pohraničníma knížatama. To by bylo docela nemilé, kdyby byli spolu. 33 zlaťáků, no, takže vám to stálo za to. Dostáváš mi se. Za... Poraz armádu nebo flotilu, která náleží některé z... Hele, trpaslíci, to můžeme porazit. Hrozí, že vypukne povstání, já to vím, že vypukne povstání. A další povstání, počkej, průspiku. To je tady. 91. Ale jak já to mám, jak tomu mám zabránit? Já nemám jak tomu zabránit. To je na tom to nejhorší. Kde je ten trpajzlík? Tady je trpajzlík. On je v přepadovém postavení. Šmejt jeden. Begin. Ready. On the one. Jdeme na něj, mě to nezajímá. Jdeme na něj. Ne. Tohle, kvůli to...
Jo, jo, cheatuje. Umělá inteligence cheatuje. On by mohl jít dál. Ale on jde přesně jenom... Ty vole. Tady, můžu aspoň tady zautočit. Nemůžu ještě furt tady zautočit. Ten vák... Mně se rozpadne ten vák určitě. Jde to do kelu nějak. Tady taky nedojde. Jde to nějak do kelu. Tady můžu... No, to je daleko. Počkat, můžeme... Můžeme dělat něco tady, v tomhle, na tomhle území s ním, nějakou akci. Nasadit hrdinu, jasně. O, magický rezervy. Jo, jdem o tom. No! Hurá! Thick Skolson. Brání se proti trpaslíkům, oni zautočili. Aha, oni zautočili. Tak to jo. Tak Godric tady, zelenáč, dračák a vák. Proč ne? Hele, čekali jsme tak dlouho. Završíme dnešní, sice je to taková malá bitva, ale završíme dnešní video bitvou. Zelenáč dračák vede útok opět. Máme katapult, tak to je fajn. To je sám poprvé, co mám katapult při oblíhání nějakého města. Takže to se bude hodit. Já jsem zatím moc těch obléhání nečinil. Zkusím, ale 18. Zkusíme štěstí. 22. To bude 22. Fuck. Stůj. 16. 16, to je lepší než míň. 16 je lepší než 15, tak. Jdeme na to. Jo, tak dlouho to oblíháme a on připraví jenom dvě věže. Takže kde máme vák? Vák je takhle zprava. A dvě věže zleva. Nepřítel ještě není rozestavený, takže nevíme. Posily nám jdou tudyma. Zelenáče dračáka. Takže... To bude tak trochu zase na umělý inteligenci. Ale počkej, já tady dám, jde taky nějaká jednotka. Jízda. Jízdu musíme držet v záloze, dokud nezničíme hradby. Počkej, útočte. Ale vy... Ne. Kam oni jdou? Proč jdete tam? Alebo jo, vy tam jděte, ale vy tady zůstaňte, ale. Vy tady zůstaňte, protože vy jste poměrně důležitý. Godriku, kam jedeš, prosím tě? Víš, kam jedeš? Beranidlo, super. Máme tady... Jo, počkej, ne, to jsou jenom... Aha, jo, tady sám Godrik. Godrik pojede s vágem. Katapult pálí? Konečně máme nějaký katapult, jako skutečný katapult. Mám nějaký pocit, že goblinní těla by asi na ty vrata... Nice. Na ty vrata příliš nefungovala. Výsadek. Což znamená, že vy sem. A ty tam. Ale počkej, uděláme tohle z toho. Zkusíme to. Jo, no, ona tam stojí. Ona tam je, tam víš. Tak sem. Pau. Ne, na ty jednotky na věži to moc nefunguje. Dobře, tak, nevadí, jdeme. Ale pánové, trošku přijdejte do kroku, protože tohle není vycházková chůze tady. Tady obléháme trpasličí město, které by sice bylo rychleji dobité za pomocí automatického řešení, ale takhle je to větší sranda. Tak to je mazec. Oni si tam dali žebříky a lezou po žebříku.
To je hustý. To je hustý, ty goblini. Ty příčky jsou skoro větší než voji. Ale jim to vůbec nevadí. Oni jsou. Jdeme. On tam nemůže vylézt, co? On půjde tady k bráně, on bude s beranidlem. Mezitím katapult pálí, jak je to, poškození 27, výborně. Naše armáda by měla tady začít zautočit na tyhle ty kušníky. Oni mají regiment, ne, to je náš regiment, on se tam dostal, aha, oni totiž tady skoro nikoho nemají. Takže bychom mohli přidat, vyběžte nahoru, vyběžte sem, protože tam je trošku plno, tak. Ale ty bys taky mohl jít nahoru. Já bych docela chtěl vidět ten zásah těma ohnivýma koulema, ale oni jaksi, ne, já nemám cíle. Jo, počkej, ale tohle bychom mohli. Tak. Výborně, buffneme je. A jak to jde hezky, jak bojujou. Jak bojujou, nice. A ještě debuffím. A toto schytají hnedka. Výborně. Tak. Akorát teda jako ta umělá inteligence mě trošku štve tím, jak střílí do vlastních řad. No. Ne, oni střílejí na tyhle vzadu. Hurá. Hurá. Umělá inteligence to pochopila. Vlčí jezdci teďka nebudou mít asi příliš práce. 50 poškození brány, to je fajn. Godrik by měl jít. Jo, my jsme to zničili, tu hradbu. Nebo nezničili? Zničili. Proč Godrik nemůže jít nahoru? Godrik se nemůže dostat nahoru. Počkej, kde to? Jo, to je ten vůdce vágu. Protože oni jsou tady zablokovaný. Tady tenhle trpasičí regiment tady blokuje celou naši armádu. Ale tenhle ten vůdce tady stojí a kouká. A řve na ně. Vák je fajn, ale občas jako... Já myslím, že to je taková banda trošku zaostalejších orků, který nepřijali jako do normální armády. Ale když je teda nouze a když máme potřebu, tak vznikne vák a bereme i ty méně obdařené zelené kůže. No, tak běžte tam. Ještě nemají tady regiment ještě nějaký v tomhle městě? Nemají. Dobrý. To je fajn. To by měli za chvilku. Vítězství, konečně, hurá. Dobře, to bylo takové trošku nic moc, ale svůj účel to splnilo, bitvu jsme vybojovali, něco jsme konečně dobili, vák snad ještě získal nějak, by mě zajímalo, teď se podíváme, jestli vágu zrostla bojovnost, a nebo je stále na nižší, stále klesá jakoby kontinuálně. Kam běží? Oni zdrhají? Snad ještě ten vák přežije. Protože si přežije. Jestli vák přežije, tak je hnedka kousek vedle toho druhého města, vedle toho přístavu. Co to je ten parchant tam? To je spoura. Zbouřit. To jsou zbouřenci. To jsou zbouřenci, kteří zautočili na ty trpaslíky. Jasně, splnili jsme misi, máme lepší diplomaci. Cíl splněn, wow, obsaď nebo vyplněn 6 různých síl, ale ani o tom nevím, že jsem měl takovýhle. Já se musím podívat, co mám za úkol. Meč proti, na to se bude muset kouknout příště, protože těch věcí je spousta. Počkej, černý krak, jo, jasně, dostáváš cíl, vyplení nebo obsaď
Srovnají se zemí 10 různých sídel. Jasně, provincie zbouřili, dobře. Aha, my máme dva zbouřence. Super, tady zase a tady zase. To je nemilé. Moje válečné tažení sabotují zbouřenci, kteří místo toho, aby se přidali k našemu válečnému tažení, tak útočí na vlastní a tím sabotují to válečné tažení. A oni jsou nespokojení, protože nemůžou... to je začarovaný kruh. Ale tady... Počkej. Už je po vágu? Kde je vág? Vák už není. Ne, je? Vák je tady. Aha, on běžel hnedka sem. Ovšem. A víte, co se stane? Vák je totiž tady. Dok Karas. Tak. Godrick zůstane tady. Vág dostane vágu. Nezvedá se mu bojovnost, když bojuje. Aha, no to by taky ten vág mohl být do nekonečna, že jo. To by měli orkové docela jako brutální převahu. Ale nezvedá se mu bojovnost. Jo, počkej, ona možná bojovnost vágu, jak tak koukám, se odvíjí od bojovnosti Grimgora. Takže, jestliže se Grimgorovi zvedne bojovnost, tak by se měla zvednout i vágu. Jo, já nemůžu přesunout jenom těsně vedle, já musím na to. No a když zautočíme... Počkej, zautočíme na to, ale nebudeme útočit. Budeme obklíčení. Tak a počkáme, až přijde vák. To by mělo být ono. To by snad mělo být ono, protože příští teďka kolo přijde vák. Tady jsou zbouřenci, který snad budou dávat přezdržku s těma trpaslíkama. Horší jsou zbouřenci tady, v Černém kragu. To mě zase tady štve. To bude muset zase tady sejmout. S tím si možná bude muset poradit Godrick asi. Možná ho pošleme zpátky Godricka, já nevím. Asi ho pošleme zpátky. I když teďka se mi ho tady nechce posílat, on je tady sám chudák. Tenhle by vyjel a mohl by ho hnedka sejmout. Necháme ho takhle bejt a možná pošlem zpátky a necháme ho naverbovat novou armádu, která by poradila s těma rebelama. Uvidíme. No, každopádně to je už, to je hodin. Každopádně to je pro tuhle epizodu všechno. Já vám teda moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Total War, Warhammer. A jo, příště si tady asi zabojujeme. Příště si tady asi zase zabojujeme a bude to teda jako slušná bitka, protože Vák, Grimgor proti Ungrimovi, železný pěstí, který nám zmasakroval tady naše chudáky v Železné skále. A plus je tam ještě velitel té obrany, Dok Karazu, takže to bude slušná řežba. Tak jo, ještě jednou vám děkuju a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.